Čekali jste na to dlouho, ale je to tady. Je tady video o české reprezentaci a predikce jejich sestavy na blížící se mistrovství světa v hokeji 2023 v Rize a Tampere. Musím vám říct, bylo to extrémně náročné něco vykouzlit, jelikož v mých poznámkách bylo hned několik hráčů, které bych na mistrovství světa rád viděl a spoustu z nich se ani do mého nástřelu nakonec nedostalo. A upozorňuji vás, dneska si to složíme spíše z mého pohledu, jak bych to viděl já, a docela se bojím toho, že finální nominace Kariho Jalonena bude nakonec úplně jiná. Tak na to berte ohled, že je to můj pohled. No nic, jdeme na to, já jsem Libor a vítám vás u dalšího videa na kanále Hokej netradičně. Co se dozvíte v dnešním videu? Předchozí šampionát, predikovaná sestava a očekávání. Jako vždy, taky tentokrát děkujeme všem členům, kteří se rozhodli podpořit naši tvorbu zakoupením jedné z úrovní členství. Zvláště potom předsedům svazu, což jsou Tesla a Roman Hájek. Díky moc kluci a my už jdeme na video. Předchozí šampionát. Na loňská mistrovství světa budou Češi ještě hodně dlouho vzpomínat. Na trenérskou lavici totiž přišel zahraniční trenér, a to Finn Kari Jalonen, a s českým národním týmem po dlouhých letech konečně vybojoval medaily. Jak to ale celé probíhalo? Češi i přes svou nabitou sestavu, včetně Davida Pastrňáka, nezažili příliš úspěšnou základní část. Prohráli jsme se Švédskem i Finskem, ostudný byl pak hlavně zápas proti Rakousku, se kterým jsme poprvé v naší historii prohráli. Po těchto zápasech postupně naděje na případnou medaili umíraly, ale určitě ještě nebyly definitivně pryč. Čtvrtfinále nám přálo, a to hlavně z pohledu našeho soupeře. Proti nám se totiž postavilo Německo, které sice zažilo velmi povedenou základní část, ovšem i přesto jsme v tomto měření sil byli určitě velcí favorité, a to se také potvrdilo. Německo jsme nakonec skutečně porazili, a to poměrem 4-1, no a slavili jsme postup do semifinále. Mezi čtyři nejlepší týmy jsme však v minulosti prošli už hodněkrát a největší výzva a problém nastávaly právě tam. Tyto zápasy jsme totiž často nezvládli a neuspěli jsme ani v následném boji o bronzovou medaili. V semifinále se proti nám postavila Kanada a to už byl určitě těžší oříšek. Favorizovaní Kanaďané se sice v základní části turnaje umístili až za Německem a Švýcarskem, ovšem dobře víme, že zámořské týmy se často rozjíždějí až v té pozdější fázi turnaje a přesně tak tomu bylo i tentokrát. Z úvodu zápasu nás sice dostal do vedení David Krejčí, ovšem poté už tempo diktovali pouze Kanaďané. Nakonec vítězili 6-1 a radovali se z postupu do finále. No a pak přišel ten osudný boj o třetí místo, kde jsme už několikrát prohráli a přišli tak o šanci na medaily. A tentokrát to vlastně vypadalo úplně stejně. Proti Americe jsme prohrávali už 3-1 a šance na medaily pomalu uvadala. Jenomže Vejmelku poté nahradil v brance Langhammer, celý tým se schopil, dostal novou energii a předvedli jsme velkolepou otočku z 1-3 na 8-4. A po dlouhých letech jsme se radovali z bronzové medaile. Co si budem, i když to byl svým způsobem úspěch, i když nerad říkám tomu, když jsme třetí, tak je to nějaký úspěch, tak i tak jsme měli docela štěstí. Z těchto soupeřů jsme totiž reálně vyhráli pouze nad Amerikou a všichni další nás porazili. V náš prospěch ale tentokrát hráli okolnosti, jelikož ve čtvrtfinále jsme schytali Němce. I to je ale prostě mistrovství světa a historie se na to rozhodně ptát nebude. Každopádně, pojďme se podívat na to letošní mistrovství, které se odehraje v lotyšské Rize a finském Tampere. Jak by tam mohla vypadat česká nominace? Pojďme se na to podívat. Jak už jsem říkal v úvodu tohoto videa, tak predikovat závěrečnou nominaci na šampionát je v tuto chvíli stále hodně náročné. Stále ještě nevíme, kdo ze zámoří bude mít chuť reprezentovat a koho vlastně bude realizační tým kolem Kariho Jalonena vlastně chtít. Svou nominaci jsem poskládal z části podle toho, jak bych to chtěl já, ale jsem si i vědom toho, že spoustu věcí může být a vlastně i bude jinak. Zařadil jsem tam poměrně dost mladých hráčů a myslím si, že z toho, jak už Kariho Jalonena známe, tak v tomhle on úplně tu odvahu nemá. No nic, jdeme na věc. Brankáři Aleš Teska, Marek Langhammer a Lukáš Dostál. Jako každý rok, tak i letos nás v brankovišti rozhodně tlačit bota nebude. Ze zámoří je dostupný hned několik skvělých jmen. Výborně se naši brankáři prezentují i v Evropě.
Za mě by jedničkou na světovém šampionátu mohl být pro někoho možná překvapivě Aleš Steska z Vítkovic. Ten zažil v ostravském klubu famózní sezónu a celou ji vyšperkoval neskutečnými výkony v playoff. Jeho sezónní statistiky jsou 39 zápasů, 92,4% úspěšnosti zákroků a pouze 2,14 inkasovaných gólů na zápas. A pokud by to pro někoho bylo málo, v playoff odchytal dalších 12 zápasů a jeho úspěšnost dělala na neskutečných 96%. V reprezentaci se letos už objevil a i tam podal řadu parádních výkonů a ukázal, že se o mistrovství světa určitě porve. V této situaci bych na ně určitě vsadil, ale dost nám napoví české hokejové hry, které se odehrají na přelomu dubna a května. Dvojkou by za mě mohl být další brankář, který chytá na evropských kluzištích. V reprezentaci má navíc už zkušenosti a velmi dobře se předvedl i na loňských mistrovstvích světa. Jde o Marka Langhamra, který si vede skvěle ve finském Ilvesu Tampere. Tam odchytal v sezóně 40 zápasů s úspěšností 92,4%. Napříč celou soutěží tak má nejvyšší úspěšnost zákroků a podobná čísla zapisoval i v následném playoff. Za Steskou by tak byl ideální pojistkou. A trojka za mě Lukáš Dostal. Pro některé možná překvapení, když jsou ze zámoří k dispozici i Karel Vejmelka, Petr Mrázek nebo třeba Dan Vladař. No, Dana Vladaře bych při tomto přetlaku v brankovišti osobně do repre nepovolával. Co se týče Petra Mrázka, rád bych ho na šampionátu viděl, ale v sezóně často absentoval kvůli zraněním a právě z pohledu zdravotní stránky podle mě nebude mít zájem přijet na šampionát. Zvláště v této situaci, kdyby v téhle načrtnuté situaci měl plnit roli až brankáře číslo 3. No a Karel Vejmelka zažil sice skvělou sezónu v Arizoně, reprezentaci už zná, jenomže loni v klíčových zápasech nakonec nebyl až tak velkou oporou a na pozici trojky bych ho do repre osobně nevolal. No a tak nám zbývá Lukáš Dostal, mladá naděje, která by se s pozicí trojky s klidem smířila a mohl by vlastně jenom překvapit. Navíc v Anaheimu letos dostal v závěru sezóny docela dost příležitostí a chytal opravdu skvěle, na to, že to byl tragický Anaheim. Na mistrovství bych jej rád viděl, a to i kdyby měl dělat tu trojku. Co se týče obrany, omluvenky poslali Filip Hronek, David Sklenička nebo třeba Lukáš Klok. Místa, která bude dosti pro mladé hráče, které jsem i zakomponoval. A vzhledem k tomu, že z Evropy se mi ti obránci příliš nezamlouvají, tak jsem tam dal poměrně dost hráčů ze zámoří. V případě Jelonena ale čekám spíše větší sázku na zkušenost a takovou tu jistotu. Každopádně takhle jsem to složil já, takže se na to jdeme podívat. První obranný pár, Radim Šimek a David Jiříček. V prvním obranném páru mi figuruje zámořská dvojice Radim Šimek a David Jiříček. Radim Šimek letos nastupoval v NHL opět v drese San Jose Sharks a i když zaznamenal pouhé 3 body za celou sezonu, tak jeho síla je hlavně v důsledném bránění a poziční hře. Národnímu týmu by jistě dokázal pomoci, přeci jenom potřebujete i tyhle důsledné pracanty. Jelonen navíc Šimka zná už předešlého šampionátu, no a vedle něj se logicky nabízí někdo ofenzivnější, no a tím by za mě mohl být právě David Jiříček. Ten už se představil na loňských mistrovstvích taktéž, ovšem od té doby ušel opravdu velký kus cesty. Předvedl se skvěle na juniorském šampionátu, ve svém debutovém ročníku v zámoří měl skvělá čísla na farmě a nominaci by si určitě zasloužil. Na farmě v Clevelandu zaznamenal 38 kanadských bodů z 55 zápasů. Nakoukl potom i do hlavního týmu Columbusu. No a proč mu v repre nedat rovnou prostor v prvním obranném páru? O Jiříčkových defenzivních chybách samozřejmě víme, ale důsledný Radim Šimek by byl takovou pojistkou za ním a za mě by tohle spojení mohlo opravdu dobře fungovat. Druhý obranný pár, Jakub Galvas a Ronald Knot. Pro některé možná taktéž překvapení, možná ještě větší. Další obranný pár složený ze zámoří a spíše z takových univerzálnějších hráčů. Jakub Galvas by však plnil roli trošku ofenzivnějšího beka. Olomoucký odchovanec zažívá výbornou sezónu v zámoří, kde se na farmě řadí k nejlepším bekům svého týmu. Za 64 utkání připsal na své konto 29 kanadských bodů. Povolání do hlavního týmu sice nepřišlo a hlasitě se spekuluje o jeho návratu do Evropy, tak při četných absencích našich obránců bych pro něj ovšem v národním týmu to místo našel a minimálně bych jej alespoň vyzkoušel.
No a vedle něj Ronald Knott, reprezentací o něco více ostřílený obránce, který aktuálně zahájil svou zámořskou misi. Na farmě Arizony odehrál 64 zápasů, ve kterých nazbíral 17 kanadských bodů. Knott je však velmi spolehlivým obráncem, hraje velmi dobře pozičně a jeho předností je hlavně defenzíva. V tomto by skvěle doplnil spíše ofenzivnějšího Galvase a dohromady by to tak mohlo fungovat docela dobře. Třetí obranný pár, Michal Kempný a Jan Ruta. Ve třetím páru figuruje konečně někdo z Evropy. Své místo si za mě zaslouží bek Sparty Michal Kempný, který po návratu ze zámoří zažil velmi dobrou sezónu v klubu z hlavního města České republiky. Kempný odehrál 35 zápasů, ve kterých nastřádal 28 bodů a byl základním stavebním pilířem celé obrany Sparty. Právě Kempný by v tomto páru plnil roli toho vysunutějšího obránce, který by si mohl dovolit více tlačit kupředu, no a zezadu by to hlídal Honza Ruta. Ten v NHL plní roli toho pana spolehlivého. Bylo to tak v Chicagu, v Tampě a to samé je to teď i v Pittsburghu. Letos odehrál v drese tučňáků 56 zápasů, ve kterých nazbíral 9 kanadských bodů. V reprezentaci už hrál, své místo by si určitě zasloužil a za mě by měl jet určitě. Čtvrtý obranný pár, Stanislav Svozil a Michal Jordan. Zakomponoval jsem zde i 7. respektive 8. beka, kteří se na turnaj také podívají, ovšem nějak velké herní vytížení od nich asi nečekejme. No, je tu mladá naděje Stanislav Svozil, který by alespoň za zkoušku v reprezentaci rozhodně stál. Přeci jenom v juniorce zažil parádní sezónu. Na juniorském šampionátu hrál jako kapitán naprosto skvěle a v závěru sezóny se dočkal i povolání do hlavního týmu Columbusu, kde zaznamenal i svůj premiérový bod. Po tak povedeném ročníku bych Svozilovi tu šanci dal a když už nerovnou na mistrovství, tak ho alespoň zkusit v přípravě, jaký pokrok vlastně udělal. No a vedle něj tvrdák do obrany Michal Jordan. Já bych ho osobně do své nominace nedával, ale je takovým oblíbencem realizačního týmu. V přípravných zápasech je dokonce kapitánem a myslím si, že si ho kariéra na šampionát určitě vezme. Vím, některá jména jsou trošku odvážná, ovšem je mi jasné, že přesně takhle to asi vypadat nebude. Navíc Jalonen často sází spíše na zkušenosti a nerad riskuje. Proto je dost pravděpodobné, že místo některých mladíků ze zámoří pojede třeba spíše Petr Zámorský, Tomáš Kundrátek, Jakub Jeřábek a další. Já bych to ale rád viděl takhle. No a pak musíme brát v potazu ještě případné posily z NHL po prvním kole playoff. Teoreticky připadá v úvahu příjezd Radka Gudase, o kterého by v případě vypadnutí Floridy určitě byl velký zájem a já bych ho bral všema 10. No a v případě vypadnutí Bostonu potom třeba Kuba Zbořil. No a jdeme se přesunout na útočné řady. První útočná formace, Dominik Kubalík, Michal Špaček a Jakub Vrána. Na levém křídle elitního útoku bude Dominik Kubalík. Ten letos přestoupil do Detroitu, kde zažil zářný úvod sezóny, ovšem, co si budem, jeho forma postupem sezóny dost rapidně klesala. Nakonec odehrál 81 zápasů, ve kterých nastřelal 45 kanadských bodů. Kubalík však, když chytne formu, tak dobře víme, že je to mašina na body a hlavně na góly a my musíme doufat, že se v repre opět v uvozovkách tak nějak probudí. Vedle něj bude na centru Michal Špaček. Ten platí za velmi kreativního centra a mně se osobně jeho hra poslední roky opravdu hodně líbí. V nároďáku však za mě nedostal na velkých turnajích úplně ideální roli, kterou pro svoji hru potřebuje. Ovšem letos, kdy je poměrně málo kvalitních centrů, bych ho postavil klidně do té první formace a věřím, že by nesklamal. Ve švýcarském Ambry Piota se mu dařilo výborně, když v 50 zápasech nazbíral stejných 50 bodů. No a na pravém křídle by to všechno doplňoval rychlík Jakub Vrána. Okolo jeho nominace se vedou velké spekulace, každopádně pokud by bylo na mě, určitě bych ho bral. Po osobních problémech v úvodu sezóny a ztrátě důvěry v Detroitu se stěhoval prakticky za nic do St. Louis Blues a tam doslova obživl. 20 zápasů, 10 gólů a 4 asistence k tomu. Loni mu to na mistrovství příliš nevyšlo, ale letos bych mu určitě šanci dal. Je v laufu a dokáže být extrémně užitečný. No a se Špačkem by tak vytvořili takovou ptačí lajnu. Dobrý vtip, co? Druhá útočná formace, Roman Červenka, Lukáš Sedlák a Filip Chlapík. Druhý útok načíná zkušený Roman Červenka, který za mě nesmí v závěrečné nominaci chybět a v mém náčrtu by byl i kapitánem.
Červenka je ve svých 37 letech stále neskutečný, a to jak na klubové scéně, tak i v reprezentaci, což nám jasně ukázal na minulém mistrovství či olympijských hrách. Letos drese Rapperswilu doslova září a ve 43 zápasech si připsal parádních 59 kanadských bodů. Červous prostě musí přijet a přiznám se, i když jsem ho dříve neměl vůbec rád a v reprezentaci se mi poměrně nelíbil, tak poslední roky mu opravdu přicházím na chuť a je to fakt skvělý hráč. Na centr bych umístil Lukáše Sedláka. Ten se letos přesunul ze Zámoří zpátky do Evropy, kde byl lídrem útočných řad drese Pardubic. Sedlák je jeden z našich nejlepších útočníků v Evropě a tady jsme s Karim asi zajedno, prostě musí jet. V základní části 24 zápasů a 27 kanadských bodů. Pravidelně poté bodoval i v playoff. No a na druhém křídle by tyto dva doplnil ještě Filip Chlapík, jemuž by ta repre mohla na několikátý pokus konečně klapnout. Letos se mu dařilo ve švýcarské lize, kde byl v jednom týmu s Michalem Špačkem. V 50 utkáních nastřílel 24 branek a celkově tak zapsal 37 kanadských bodů. Třetí útočná formace, Lukáš Rousek, Roman Horák a Lukáš Radil. Ano, na levém křídle v mé nominaci figuruje Lukáš Rousek. Pro někoho možná překvapivě, ale já si zatím stojím a šanci by měl dostat. Rousek zažil průlomovou sezónu v Zámoří, na farmě Buffalo zářil a v 70 zápasech zapsal 56 kanadských bodů. Dostal povolání i do hlavního týmu, kde má aktuálně ze dvou zápasů dva body. Rousek by v pohodě zvládl zahrát i v dolní šestce a do třetí formace mi prostě ideálně pasuje. No ale kdo vedle něj? Tady je právě trošku problém. Na centrech je těch kvalitních hráčů letos opravdu málo a tak tu provizorně dávám Romana Horáka. Jo, v přípravě nebyl špatný, i sezónu měl docela dobrou, ale tady je za mě prostě místečko, kde by se to dalo ještě trošku vylepšit. Možná někdo, kdo vypadne v prvním kole playoff NHL, takový Radek Faxa nebo David Kempf, by se tady úplně krásně hodili. Každopádně uvidíme. Zatím je tu Horák v extralize v drese Sparty 52 zápasů a 36 bodů. Jako nouzové řešení asi OK, no. No a křídlo Lukáš Radil. V Pardubicích sice patřil k nejproduktivnějším hráčům, za 49 zápasů zapsal 40 bodů, ovšem zrovna on je za mě poměrně univerzálním hráčem, kterému nebude vadit, že se na přeslovku nevleze a bude hrát v uvozovkách až ve třetí formaci. Čtvrtá útočná formace, Jakub Flek, Jiří Černoch a Jiří Smejkal. Načínají Jakub Flek, který zažil takovou průměrnou sezónu v Kometě, když v drese Brna nazbíral 28 bodů. Ovšem výkony v přípravě si o svoje místo jasně řekl a za mě prostě na mistrovství nesmí chybět. S reprezentací navíc absolvoval i poslední dva šampionáty a patří mezi takové oblíbence Jelonena i jeho asistenta Zábranského. Vedle něj by se postavil jeho bývalý spoluhráč z Karlových Varů Jiří Černoch. Ten letos oblékl kapitánské C-čko a připsal 31 bodů v 50 zápasech. Je skvělým typem útočníka právě do té čtvrté formace a v reprezentaci se velmi dobře ukázal už i v loňském roce. No a celé to zakončuje na křídle Jiří Smejkal. Ten je za mě docela univerzálním typem útočníka, který dobře zvládne i defenzivní povinnosti a vedle Fleka s Černochem mi tu pěkně pasuje. Letos zažil výbornou sezónu ve Švédsku, když ve 49 zápasech natřel 23 branek a na dalších 20 ještě přihrál. V jeho případě by se nabízelo nějaké promíchání s jiným vyšším útokem, kdyby něco náhodou nefungovalo. Pod čarou tu mám ještě Tomáše Hiku, Dominika Lakatoše a případně i Martina Růžičku. Ti by se na šampionát určitě mohli podívat, ale tak jak jsem to poskládal já, tak se mi tam prostě nevlezli. Opět jsou tu ve hře i další příjezdy hráčů, kteří by mohli vypadnout v prvním kole playoff. V případě vypadnutí Bostonu se nejvíce nabízí samozřejmě Pasterňák, Zacha, David Krejčí či Tomáš Nosek. Ovšem Bruins v prvním zápase zvítězili a jejich ambice jsou určitě vyšší než jenom to první kolo. O něco reálnější by mohl být třeba právě David Kempf. Proti sobě má Toronto v playoff každoročně velmi silnou Tampu. Navíc známe Toronto a jejich první kolo playoff. Jak jsem říkal, hodili by se hlavně hráči na centr, takže pokud by třeba vypadl Faxa s Dallasem, chytil z Rangers nebo třeba Nečas s Carolinou, tak tito by se podle mě brali okamžitě, protože jsou opravdu potřeba.
Je taky možné, že by mohli být do národního týmu povolaní ještě jiní hráči ze zámoří, třeba Martin Ferk, Jiří Kulich a podobně, ale to už jsou podle mého názoru o něco méně pravděpodobné varianty. Tak, co na to říkáte? Vím, že vy to určitě vidíte celá jinak, tak mi vaše názory napište určitě dolů do komentářů. Tato nominace je takovým mixem toho, co bych si přál já, a zároveň jsem se tak nějak snažil předvídat, jak by se zachoval právě Jalonen. Příkladem je třeba Michal Jordán a další hráči, které bych do své nominace osobně nezařadil. Tak mi dejte vědět do komentářů, jak by se to poskládali vy. Vlastně v době, když to nahrávám, tak se oznámilo, že ve čtvrtek odpoledne budou odstaněny některé další posily ze zámoří. Bohužel nás už tlačil čas, takže jsme na to nemohli čekat, takže je možné, že v době, kdy toto video vidíte, tak už to vlastně bude úplně k ničemu, protože řeknou úplně jiná jména. No, uvidíme. Každopádně jsme na konci. Pokud se ti toto video líbilo, tak dej mu like a pro více podobného kontentu odebírej náš kanál. A pokud chceš vidět repre na vlastní oči ještě před mistrovstvím světa, už i se zámořskými posilami, tak doraž na české hokejové hry do Brna. Myslím, že tam ještě pár lístků je a můžeme se tam klidně někde potkat. Já se s vámi každopádně loučím a přeji vám příjemný zbytek dne. Mějte se, čau.